Davide, uzavřeli jsme rok 2025. Kdyby bylo jedno slovo, kterým by si ho shrnul, jaké by to bylo? Byl by to určitě sprint, velmi intenzivní, ale důležité říci, že do cíle jsme doběhli s osobním rekordem. Vyrostli jsme na 20 miliard hodnoty nemovitostí, meziročně jsme rostli nejrychlejším tempem, přidali jsme 5 miliard korun v té hodnotě, zakvírovali jsme krásné projekty, takže troufnu si tvrdit, že je velmi úspěšný a přelomový rok. Krásné projekty. Kolik jich bylo vlastně? Kolik akvizic jsme uzavřeli za ten minulý rok? Uzavřeli jsme celkem 8 akvizic. Za zmínku stojí 2 projekty od developerské skupiny Aventin, Retail Park v Jihlavě a Retail Park ve Znojmě. Dále jsme významně posunuli fond Industrial, kdy jsme rozšířili portfolio o novou logistickou halu v Logatci ve Slovensku, nedaleko hlavního města. A na závěr roku jsme zakvírovali 2 projekty v obcích Wolfsberg a Eugendorf v Rakousku. Tedy jsme posílili portfolia všech našich fondů. Když se podíváme konkrétně na výnosy jednotlivých fondů, jak jsme dopadli? Troufnu si tvrdit, že jsme naplnili cílová očekávání. Kdybych to měl vzít po pořadě, tak fond kvalifikovaných investorů dosáhl na výnos 8,1%, fond Public 6,27 a korunová třída fondu Industrial 6,85. Takže myslím, že investoři mohou být spokojení. Shrnuli jsme si ta velká čísla, ale pokud se podíváme na to, co není úplně tak vidět, co by si zdůraznil? Tak těch věcí, tak říkajíc za oponou, se odehrálo minulý rok relativně hodně, tak je důležité říci, že bez nich by právě nevznikla ta velká čísla. Co stojí určitě za zmínku, tak je to, že v minulém roce jsme předčasně prodloužili nájemní smlouvy, významně prodloužili nájemní smlouvy s několika systémovými nájemci z řady těch potravinářských řetězců, což je ten náš core business, na který se soustředíme a ten tvoří právě tu stabilitu a předvídatelnost, o kterou se tolik snažíme. Takže určitě to. Zároveň, co s tím trošku souvisí, je to, že podporujeme tu místní komunitu, kde se dané aktivum nachází. Snažíme se více propojovat s nájemci a vytvořit takovou cirkulární ekonomiku, které vlastně říkáme skrze takové motto investuji tam, kde nakupuji. Takže to jsou určitě věci, které stojí za zmínku a rádi bychom je dále posouvali a vytvářeli tím navíc předanou hodnotu, krom pouze toho, že pronajímáme nemovitost a inkasujeme nájemné, které tvoří výnos pro investory.